Tak, tady to teda bude problematický, ono tady fakt je to hrozně malý, já budu muset to udělat tak, jak předtím. Tady by to asi stačit moc ani nešlo, že to musím vždycky jako najet tudy. Ty vole. To bylo dobržděný docela nepřesno teda upřímně. Dobrý, pořádně to zve. Ty pes bacho. Tak, tadyhle teda se to postupně zvápňuje. Tak já se rovnou vrhnu na sotí odsač. Čiže čau, já jsem Sineček 11 z Gamekeepers, zavítám vás u nového videa, máme tady pokračování z naší multiplayer série Farming Simulatoru 22 Frontier. Tak, já to zatím odpojím ten podval. A zkusíme. Tak, to má docela dobrý zvuk tý motorový brzdy. OK. Tak, vezmeme ten návěs a jsem zvědav, co s tím půjde všechno vzít. S tím autoloadem. Tak, srnka tam preventivně utekla. Když nakupujeme dost těch cisteren, tak můžeme udělat road terrain. Teoreticky jo, no. Tak můžeme i otevřít, jo, můžeme otevřít normálně ten návěs vzadu. A super, tohle vypadá, že by mohlo fungovat docela slušně. A co s tím zkusíme? Hele, tak zkusíme s tím naložit, tak ten chleba půjde určitě, to jsou základní palety, to zkoušet asi ani nemusíme. Ale, když počkejte, co by se teďka mohlo prodat za dost? Nechtěli jsme náhodou v únoru něco prodat, nebo teďka jako v rámci zimy. No tak chléb se prodával v zimě, myslím, za dost, tak jako teoreticky ho prodat asi můžeme. Jo, já bych ho prodal, on potom půjde dolů, určitě. Tak já bych ho teď prodal, ten chléb, kolik je reálná cena? Třeba 6000 i. No, jako není to úplně nejvyšší cena, ale řekl bych, že bude dobrý ho prodat a já si myslím, že my tam ještě nějaký chléb máme vevnitř. OK, tak to asi ne, ale tak. Můžeme to vzít jako takový první prodej. Víte, co by taky nebylo špatný koupit? Nějaký menší nákladák. Protože ono reálně na některé ty převozy jako s tím velkým návěsem je to zbytečný. A hlavně najíždět tam je docela katastrofa jako. To by bylo docela fajn. Tam možná vzít třeba i... Vzít, že tam najedu. Dost se obávám, že to neprojde. Dost hodně se obávám, že to neprojde. Budu to muset najít trošku jinak. Sprintera. Ten sprinter moc dobře nefungoval. Spíš nákladák malej bych koupil. Tak, tohle bychom možná mohli zvládnout. Ten se možná mohl dát ty nápravy dozadu úplně, ono by se s tím možná líp trošku manipulovalo, ale to se zvládne. Teď jsem docela aspoň rád, že nemáme ten čumák, ono to docela půjde. Tím líp tady najíždět, sice teda taky to má trošku tam převěs, ale to se zvládne. Ale já si tady pomůžu. To jsem tam mohl najít už předtím rovnou, ale pomůžu si tady tím prostorem. Tak. Že to vezmem tudy, ty vole, tak to jsem tam rovnou mohl najít úplně jinak. Počkej, on je tady prostor docela šikovně tady vlastně. Takže já to můžu procouvat tudy. Takhle. Takhle. A je to, že jo. Takže krása. Aspoň, že tak. No. A teďka já zkusím schválně otevřít ten návěs. A teoreticky... by to mělo jít naložit, ne? No nevím, jestli mi to tam vypíše úplně všechny ty. Počkej, materiál vše. Čili když dám prostě ičko. No to ani nenabídlo, nebo mělo nabídnout, ne? Nebo to musím být blíž? Počkat, už Shift R. Jo. OK, super. Jo, oni tam dali i ty odpadky, no tak jako klidně, že jo. tak jako když to pobralo i pytle s odpadkama, to mě docela překvapuje, ale proč ne? Tak jakože klidně, že jo. Ono to teoreticky ničemu nevadí, že jo. A já možná rovnou vyhodím ještě ven ten chléb zbývající. Tak, vám to bude jenom jedna paleta, ale jako klidně. Taková asi ne úplně plná. Ale tak, aspoň se to rovnou využije, že jo. Tak. Poberem. No tak. Počkat, přesně to nabídlo, ne? Jo, já mám filtr pouze pivem plné, jasně. Teď už to půjde. Tak. Krásně se to tam hodilo. A je to. Tak. Můžeme vlastně otvírat ty dveře. No. Tak, a vezmeme to tam. Se aspoň dá docela dobře jako najet tudy a takhle si trošku podsouvnout a tím se tam projede líp.
A kdeže se to za nejvíc prodávalo, ten chléb? 6000. Tak to můžeme vzít klidně sem. Do toho fast foodu, to je reálně mega kousek. Já se bojím, že ten fast food to bude mít zase nějak tam jako pochybný ten příjezd. No na to se fakt bude hodit nějaký menší nákladák potom. Ale samozřejmě nejmenší nákladák s autoloadem, takže to bude asi taky TLXO nějaký. Tak, tady to teda bude problematický, ono tady fakt je to hrozně malý, já budu muset to udělat tak, jak předtím. Tady by to asi stočit moc ani nešlo, že to musím vždycky jako najet tudy. Takhle. A pak to jako zalomit takhle, jako aspoň, že tady tenhle ten flek je, no. To je jediný štěstí. Že pak se to dá aspoň takhle vytočit. Ok, tak já to vezmu z té druhé strany preventivně. Tudy kolem driveu radši ne. Nebo co to tam je? Tady je dokonce hřiště, to jsem se předtím ani nevšiml tady. Na to jsme ani nekoukali. Takový katapult. To nevím, jestli to je na obranu, nebo jako opravdu nějaká... tam ukázková to. Výzdoba, řekněme. Muzejní kousek. Tak, tady to bude lepší taky zcouvnout. Což ale vzhledem k tomu, že se budu potřebovat nadjet, tak to nemůžu dát tolik tady. Tak, takhle. Doufám, že tam dostanu tudy. Čeká, takrát ještě musím se takhle stočit trošku. Blbý je, že tam je zase ta brána šouplá vůči tomu, což je taky perfektní, ale... když to teoreticky stočíme tudy, já budu muset najet ještě jednou a... no, nemusím úplně... já to teoreticky otočím takhle ještě kousek a... se to tím srovná. A tady už nám to vyjde. Tak. Proč všechny ty sklady tady jsou jako parkovací challenge? A tak proč ne, no? Tak blbý je, že já tam ani podle mě ten návěs možná nedostanu jako celý, aby se to tam prodalo. A tak já to můžu šoupnout tím autoloadem tam, když tak. Nebo to tam došoupneme ručně, když tak. Ale já to zkusím teda jako najet blíž k tomu. A třeba to bude stačit. Tak to je to úplně na milimetry, ty vole. Jakože doslova. Aby jsme se tam dostali, ale on je ten návěs dlouhej, no, takže já se tam jako nedostanu tímhle s tím fyzicky, to je blbý, no. Takže já to budu muset jako vyhodit těm autoloadem, když tak to prostě došoupnem. Hele, fakt to bude chtít nějakou dodávku, nebo spíš ten nákladák, no. Protože tady je to zbytečně dlouhý a blbě se s tím najíždí tady zbytečně. A že bychom využili celý návěs na ten chléb, to asi úplně ne, no. Ale ten návěs se samozřejmě bude taky hodit, ale spíš na jiný převoze než na tohle. No, tak to zkusíme dát vyložit takhle, ono se to sice šoupne kousek tady. Ale tak to tam prostě našoupem. Protože kdo se s tím má tady jako jinak vykládat. Tak, užijte si chléb. No jasně, tak je to tady. Tak, chléb prodán, 28k hodí se, no a teď tady vezmeme ten... ty odpadky ještě, nebo to může teoreticky, můžete to teoreticky někdo odvozit jako. Tak to můžeme nechat tady, já nevím, jestli to brát tím kamionem. Možná bude lepší, že to někdo vezmete pick-upem, mně se to tam předtím akorát přihodilo omylem k tomu. Tak, ty vole, kde to naparkujem, to bych chtělo nějaký tam mít potom parkoviště na kamiony special. Takže ono to stejně bude vždycky někde jako asi rozházený, ale počkat, zkusíme hlavně jet asi pro ten, pro ty betonový ty, co? To bychom mohli. A tam by to možná prostorově mohlo být víc v pohodě. Zkusíme. Ten beton by prodal až další měsíc? Ok, tak já to zatím jenom zkusím aspoň, jestli to funguje, naložit. Tady to aspoň prostorově jde docela dobře, no. Tak, je, ono by se dalo teoreticky některé ty věci někdy vozit i do skladu tady a pak to jenom nakládat, jako třeba tím nákladákem a pak kamionem to pobrat ve větším množství z toho skladu. Aby jsme nemuseli zajíždět jako... no již záleží jak u čeho, no. Mrkni na ceny, podívám se. Jak nám to tam vychází teďka cenově. No, já teď nevím, jestli tady už se to srovnalo nebo ne, myslím si, že asi ještě ne. Takže nevím, kolik je vlastně jakoby maximum, ale... ale... když tohle by už mohlo sedět, ne? To už se nám podle mě přenačetlo celý. To asi bude už sedět. Takže každopádně to určitě počkáme, pak už to půjde v březnu brutálně nahoru, no. No, tak to určitě počkáme, to rozhodně. Kolik tam toho vůbec máme? Těch betonových panelů? Nebo bloků? Docela dost, docela dost. Ale tak já zkusím prvně tadyhle jenom, jestli... víte co, já zkusím odházet ten odpad stranou, ať se nám tam neplete. A zkusím jenom, jestli tahle ta paleta půjde naložit.
Jenom ať víme. A schválně uvidíme, jestli to jde. Jako na... Funguje to nakládání? Ok, nevypadá to, že by se tomu úplně chtělo. Takže to je trošku ryb. Mohl, leda, kdybych tam dal ten jiný... Můžeme tam zkusit dát ten druhý autoload, leda, do toho návěsu. Jestli to pak zázračně nepůjde. Já to schválně zkusím. Ale je zvláštní, že ty pytle na odpadky tam teda šly dát, to mě překvapuje a tohle tam nejde. No tak já zkusím přejet to, přejet zpátky a jenom přehodit ten návěs. Nebo jako použijeme stejný návěs, ale je tam konfigurace ještě jako toho druhého autoloadu, což by jako teoreticky mohlo taky fungovat. A uvidíme. No je tady otevřeno, to se musí zavírat. Jsme tady v bezpečí. Ta konfigurace je vlastně vevnitř, co? Doufám, že se tam dostaneme nějak normálně. Kde byl ten prostor, kam jsem měl najet? Tyhle to zase je tadyhle docela nepohodlně, co? Já tady snad dám nějaký toolbox ven, i když to tady ani nedám asi sem. Nedávali jsme toolbox na farmu, dávali, ale ten vlastně nešel použít. To nevadí. To se tak vymyslí. Ono to stačí mít narvaný tady, podle mě, takhle. Že ono to stačí jenom kousíčkem přesah. No jasně, v pohodě. To jsem tam nemusel nic dělat do toho takhle. A zkusíme tam dát konfigurace palet autoload. Tak, a uvidíme, co nám to s tím provede. Tak, to je taky autoload teďka tam nahozený, ale jiný. Tak, nevím, jestli to pomůže, ale jako mohlo by. Snad uvidíme, no. Doufám, že mě tady trefí vlak při tom nadjíždění. Ne, to tady vlak nepojede teďka, že jo. Tak. Jak jinak? Tady by se to teoreticky otočilo možná. Ale... Uvidíme. Tak, doufám, že to nabídne. Tady by se to mělo jakoby klasickým doplňováním možná nabídnout, ale nevím, jestli to reálně půjde, protože... Já se obávám, že to zase musí mít jako přidaný ty plodiny přímo do sebe, no. To vůbec nenabízí taky, no. Ani nevím, jak to tady jako funguje, já myslím, že to by mělo být normálně jako, že R-ko nebo I-čko nebo něco takového. Ono to je pak normálně v litrech, ale to musí být, já se obávám, že to musí být potom přidaný v tom fill typeu tady toho autoloadu, to bychom to museli upravit ten návěs leda. No, tak bohužel, obávám se, že musíš to otevřít. Jo, jako u tohohle by to teoreticky vlastně reálně mohlo být. To je pravda, no. U toho předchozího autoloadu to určitě na to vliv nemá, ale tadyhle by to reálně na tom závislý být mohlo, tak to zkusíme. A třeba to projde. Ale stejně to jako nejde, no. Můžeme zkusit ještě jako couvnout kus tadyhle. Nope. Nic nejde. Tak asi nic, no. No, tak to nevadí. Tam by to muselo být určitě přidaný. Jako do toho návěsu na tadyhle ten autoload. Tak toho budeme muset naložit prostě jako manuálně, no. Tak já vezmu asi vysokozdvižný vozík. Vrátím tam ten původní autoload. A bude. Tak, no a když tak se to dá vozit tím podvalem, nebo teoreticky to můžeme naložit i na tenhle návěs, ale to bychom to teda museli dostat tam nahoru. Ty vole. To bylo dobržděný docela načestno teda upřímně. Jo, pozor, ono to má i vzadu vlastně takhle pořádně světla, že to ještě, počkat, jo tadyhle, že to pak svítí ještě úplně dozadu, takže na nějaký jako najíždění někam v noci úplně ideál. Co tam teďka nejvíc asi hoří jako dalšího? Jako docela bych se vrhl klidně i na nějaký zemědělský práce, že my tam teďka budeme muset jako to hodně posunout, aby jsme tam něco takového měli, no. Protože tam teďka, no, to budeme muset až jako na tom jaře, aspoň kde bude to setí na to nový pole, no. Takže to ještě chvilinku potrvá. Ale no tak jako můžeme to protočit a mít další výdělek jako z ropy a tak dále, no, klidně. To jsme asi mohli. Koukám, že nám tady už teda se navozilo to dřevo. Takže pěkně. Jo, Patrik tam navozil dřevo. A to dřevo budeme... Jo, tady už se vyrábí teda dřevěné trámy. Tak se mi uskladňují, takže to už tam ve velkém valí. Slunečnice příští měsíc. Jo, aha, můžeme už slunečnici, ale já jsem teda chtěl spíš oves, ale počkej, oves můžeme taky, no tak já bych tam dal potom možná oves, ať to můžeme použít zase na mouku. Vrať ten táč a místo něj kup Volvo. Jako ten, co máme půjčený, no tak jako dalo by se, no. Ale ono teď někdo používá asi, tak já ho teď nebudu asi vracet. Hádám, že ho teď někdo používá, ne? Jo, to určitě někdo teďka používá, tak já to teď nebudu, jo, ne, počkej, on je tady.
No tak můžeme. Tady vrátím teda tenhle ten táč a tak. Který táč bychom vzali? Tak jako můžeme vzít Volvo tohleto klasiku z platinovky. Toť možností je. A nebo můžeme vzít nějaký z těch táčů ještě. Oni tam byly ještě nějaký módový Volvo a ještě tyhle ty. To by jako taky šlo. Nebo je tady třeba tohle Volvo. To bychom pro změnu taky mohli vzít. To já bych možná klidně koupili tohle Volvo. To bychom taky mohli docela vzít. To mi ta denní kabina, to bychom taky možná tam docela mohli využít. Počkej, co tam je všechno za konfigurace? Jo, tam je ta nejdelší konfigurace tadle. Hádám, že na to se dá dát ještě nějaký vylepšení další, nebo nějaký ten jako deflektor nebo něco. Jo, jasně, tady se dá dát všechno možné, i vyměnit ty výfuky a tak. A má to aspoň jakože 650 koní, jak by to mohlo teoreticky docela jet. Tam ten měl taky 500 a docela to jelo s těma cisternama i. Hele, k těm cisternám by byl možná dobrý docela jako radši kratší táč. Já bych možná vzal klidně tenhle. Jenom tu denní kabinu. Ono to s tím vypadá docela pěkně. Počkej, já ještě zkusím jednu věc. No jasně, ať máme pořádně tu zadní část, ne? Ono ty světla nevypadají úplně ideálně, ale dobrý. Tohle jsme zase ještě neměli. 129 tisíc. Tak, myslím si, že tahačů tam už bude mít teďka aspoň na nějakou chvilku dost. Bude mít 3, tak to by snad mohlo docela jít. Tak, jak to vypadá? Ale jako jinak docela dobré. A když se to rozsvítí, tak to vypadá v pohodě. Či to ten zvuk schválně. Ty vole, tak počkej. Ok, ten zvuk to, myslím si, vynahradí. Možná. Tak jeď. Šlapej na to. A docela to sviští. A jsme tady docela rozhled, když to je jakože ta krátká kabina. Jo, počkej, ještě to brzda. Tam ta motorová brzda úplně. No, je to, myslím, že na ty cisterny nebude dobrý, protože ono, jak se to, jak to dlouhá souprava, tak tenhle ten tač je trošku kratší. Tak se s tím bude dát líp manipulovat. Dobrý, pořádně to řve. Dá se tam nastoupit jako pasažér? Doufám. Jo, dá. Tak dobrý, aspoň že tak. Super. To je jízda. Já tam zkusím dojet schválně k těm cisternám s tím. Každopádně... Ty vole, ty brzdy pěkně tam ostře. Za chvilku o ně přijdeme možná. Tak schválně, dá se nasednout. Jo, takhle jako spolujezdec, prostě jsem si říkal, že tam ještě není nějaká možnost sedět někde, kdo ví kde. A já jsem si je dostatečující. Jo, já možná vezmu ještě jeden vysokozdvižný vozník, co? Když nám tam nefungoval ten autoloader. To jsem tam mohl vzít rovnou tam tou bránou, ale tak to nevadí. To je pes, bacho! Dobrý. Málo na tom skočil pod kola. To by nešlo. Uděláme si tady nějaký sjezd odsaď potom. Tak. Tak otevřem bránu zase. Samozřejmě zase za sebou zavřeme, protože bezpečnost především. Tak, no, dobrý. Tebe tady to je ještě hodně možností, co kupovat, co se tý ropy týká, no. Co myslím, že to pak budeme moc asi zase zrychlit, ne? Jako dal bys nám ještě, no, už moc peněz nám nezbylo, to už bych zatím teďka asi nic dalšího nekupoval. Myslím, že vyjde tak akorát. Kde jsem nechal ty, jo, tadyhle tu cisternu. Respektive ty cisterny. Se divím, že ten vlak nemá cisterny. Ale tak ono se vlakem ani nedá to prodávat vlastně, takže by to ani nedávalo moc smysl, no. Mohli tam udělat i prodej ropy vlakem nebo paliva. Že to by mohlo být docela dobré. Počkej, ono je to odpojený. Aha, počkej, já jsem teď zjistil, to jsem ani nevěděl. Ono se to dá odpojit od toho, jo. To jsem si ani nevšiml předtím, že to je vyloženě takhle. Možný rozpojit. Což jsem si ani, nevěděl předtím. Takže kdybychom chtěli dělat hodně velký blbosti, tak jsme mohli doslova mít jakože takhle několik to, jak jich za sebou, jakoby přímo, že by to nemuselo být ani jakože zatím ještě tažný, což ani nemá, jestli se to nedá přikonfigurovat.
ale prostě by se to dalo poprovázat za sebe a bylo by ta dobrá, by to by byla dobrá šílenost, no. A manipulace by byla přitom docela dobrá, jako no. Teoreticky. Tak, já to každopádně zkus to, to nemáme úplně finance na to, asi by to pro nás alespoň zatím ani nedávalo smysl, ale pak uvidíme. Já to nechám zatím zaparkovaný na silnici tady. Tak. No. A myslím si, že to Volvo by s tím mohlo jezdit docela dobře. Takže super. A tak teďka bychom možná mohli dát asi spánek, ne? Tak, a tady dle bychom teďka asi mohli rovnou možná prodat várku ropy, jako ono to není sice plný, ale tak to nevadí, no. A je tady teda to, je tady teda i ta ruda, to se taky může prodat. Plus můžeme jít na to setí toho ovsa, no. Což budeme muset, myslím, půjčit secí stroj teda znova, ale tak to nevadí. A tak víte co, ale tak můžete někdo prodat železnou rudu a někdo můžete prodat tu ropu. Klidně. A já se mezi tím vrhnu na to setí. Ať taky uděláme něco tadyhle i ze zemědělství. Tak, hádám, že ten secí stroj jsme jenom půjčovali a už vraceli, jasně. To asi půjčíme ten stejný a tam si myslím, že to asi zase uklidně jako v jednom, že to se zvládne asi na pohodu. Protože to pole je docela jako malý. Takže to se asi zvládne. A kolik nás tady je? No, jako jsme tady čtyři, Patrik může klidně pokračovat ve dřevě, jestli chce. A jak jdeme s Martinem, tak můžete pořešit ty odvozy ropy a rudy. Jo, počkej, ono sice prší, ale to vlastně nevadí, ne? To by nemělo vadit. Myslím, ty co to provedlo tady, dobrý, no. Tak já tadyhle vezmu, jo, máme tady osivo potom ready, když tak. Se jenom zkontroluji ještě radši preventivně, jestli to máme správný den. Jo, oves je tady, jasně. No, takže... Teď jsme brali secí stroj tenhle. Jasně, i s hnojením. Já to zase pronajmu, protože... Teď stejně, jako to by, to než by se na sebe vydělalo reálně, si myslím, že by asi... Bylo jako trvalo pěkně dlouho, protože... To prostě je věc, co použijem jednou za rok a... Nebo většinou a... To by nám to tam stejně leželo, no. Jediný škoda, že se nedá z boku to připojit nějak, jako... Že bychom to vezli za sebou. A že to musíme, takže to je takový hodně do šířky, ale... To nevadí. Tak, naložíme tady osivo a já mám pocit, že hnojivo je ještě nějaký na farmě, ne? Podle mě. Myslím, že jo, já si radši preventivně změním, i když to by mi asi nemělo ani dovolit, ale... Myslím si to jenom na oves. Aha, to je koukám, tak... Možná i osivo ještě na farmě. Já tam sjedu na farmu se podívat, co tam ještě máme. Když možná osivo i vyjde takhle. Jo, ono to vyšlo. Tak a hnojivo tam asi určitě bude na farmě. Že to pohodička. Je, a já zase budu zasívat pohledem z interiéru, a teda aspoň teoreticky. Prakticky ještě uvidíme, ale možná i jo. Jo, počkej, on nemá zrcátka ten traktor, tak to je problém trošku. Ok, tak to si, teda ne, že by v nich reálně bylo něco vidět, no tak uvidíme. Nevím, jestli se nedali se náhodou zrcátka přikonfigurovat u tohohle traktoru. Když divím se, že by, kdyby tam ta možnost byla, že bych je tam nedal, ale... Třeba jsme šetřili, že jo. Tak jsme tam radši nedali, aby nám to tam jako vyšlo. Teď už takhle extrémně šetřit naštěstí nemusíme. Tak jo, tady je osivo. Jo, tak to vypadá, že tady je jenom... Jo, to vy jste to asi... Jo, to zanalizování je dobře, no. To jsem úplně předtím zapomněl udělat. Osivo tu máme, ale koukám, že hnojivo asi ne. Jestli není schovaný ještě v té budově, což hádám, asi ne. Každopádně můžeme se jako mrknout. Jo, tam je jenom kombajn schovaný, takže to asi nic. Tak to asi nic. No tak vezmeme nějakou bednu s hnojivem klidně. Já už nevím, kolik byla kapacita, ale ono jedno stačí možná na to. Projedeme tady tou bránou. Teoreticky jo, prakticky ne, ale... Dobrý. Nějak jsem to vyřešil. I když nevím teda, proč to projíždím tudy, když to vlastně tudy je delší, ale... To nevadí. Jsem to mohl tu farmu projet na druhou stranu, ale... Tak co? Nejvýdělacnější Big Bag. Jako možná, teoreticky na to jsem ani teď nekoukal. Jo, a tady to je 24, počkej, tak tam projedem. Jo, k tý hlavní, jasně. Tak to vezmu tadyhle dolů. Tak už se nám tam prodává, koukám nějaká další. Jako ropa, železná, to byla teda spíš železná ruda, asi když těžko říct, oboje.
se tam bude postupně prodávat, takže už máme zase přes 200 tisíc zpátky, takže pěkně. No, takže teď to tam bude docela švihat a teoreticky bychom si díky tomu potom mohli koupit za první tu farmu a za další mohli bychom potom koupit ještě nějaký třeba i lepší traktory, případně nějaký ten lepší kombajn nebo něco, co tam vymyslíme. Případně expandovat pak i tu plochu mimo ty hradby, kde bychom mohli udělat jedno obrovský pole nějaký, no. To by bylo jako taky fajn, ale jako asi dává větší smysl pro mě koupit ty pole, co tam už máme, protože s těma je za první méně práce a za druhý tak jsou i levnější, mám pocit, no. Protože když si vezmu, kolik stojí ten pozemek jeden, tak se stojí 289 tisíc a obdobně velký pole, no. Nevím, jestli by to tak úplně vyšlo, těžko říct. Ty vole, bacha. Ne, se to vysekne, dobrý. Já jsem si říkal, co tam, je, tam byl ten jeřáb. Možná to reálně nebude zase tak jako moc dražší. Zase tam se jako dá využít maximální plocha potom. Sice si to musí vytvořit člověk pole, ale když už to tam potom má a ještě se to spojí, tak může v podstatě celý pozemek skoro, no, ne úplně, protože u té silnice až na to písečný bych to asi nedával, ale jako dá se to docela využít hodně, no. Aspoň do těch boků. Tady jsem asi na ten traktor ani nedával GPSku, ale to ne, ani nepotřebujeme tady. A to pole reálně. Tyba, tady to je jedno pole lepší než ty druhý, ale tyba, ono je to zrovna zvápněný, jo, no tak dobrý. Já jsem se ani nedíval vlastně na ty živiny a tak, jestli to nebude něco potřebovat. Ale tak jako je tam doslova textura vápna, tak to nemůže být jako... Jak to, že to má to pH takový nic moc? Okej, okay, no, tak já tady prvně ještě zajdu na zvápnění. Sice tam je textura vápna, ale ono to o ničem úplně nesvědčí. To jenom, že se naposledy tam dělalo vápno, ale to taky mohlo být třeba 5 let dozadu. Tak já vezmu tohle case a ještě to zvápníme. To tam jako bude na jeden průjezd pravděpodobně ready. Jo, vy už to tam někdo vezete asi, že? Jo, tak vy už to tam asi někdo vezete. A oh, tak dobrý, ok, ok. A oh, tak já tam počkám zatím. Tak, tadyhle teda se to postupně zvápňuje. Tak já se rovnou vrhnu na nasadí odsaď. Tak. Oves tam máme daný. Tak, nějaký kámen tam byl, ale to asi teoreticky řešit nemusíme. Tak, nevím, jestli nám to ještě potom třeba nezaroste jako něčím, ale... tak herbicidy to jistěji. Tak já tady jenom čeknout, jestli tady všechno dobrý. Jo, myslím si, že jo. Co se týká sklizně potom, tak oves pak budeme sklízet zároveň s pšenicí, tak to bude ideál. Tak. Jasně, hodilo se to tam. No, to můžeme vrátit ten secí stroj, já to tady akorát odpojím. Traktor můžeme zaparkovat pod střechu. Takže každopádně děkuji všem za hru a příště bych řekl, že se vrhneme na další pořádný rozšiřování té těžby ropy a taky bychom mohli určitě samozřejmě přivydělat i zase tím odvážením železné rudy a ropy všeho možného. To je jasný a třeba příště koupíme i už tadyhle tu továrnu na kov a vápenec, protože ta nebyla ani tak drahá, tak to bychom mohli. Nebo se nabízí koupit tu farmu, protože třeba bude mít vlastní mléko díky tomu, když si tam pořídíme kravičky a nebudeme muset kupovat to předražené mléko, co tam je tadyhle na té farmě, protože jakoby nevím, jak tam jsme se zásobama. No už to tam trošku dochází, tak to by se docela pak hodilo, protože tam nás to stojí strašný peníze vždycky. Ale samozřejmě by teda chvilku stejně trvalo, než bychom to mléko tam měli, takže to by se vidělo, ale jako určitě by se to prostě vrátilo, ta investice, to je jasný. Hlavně tady by ta farma jako taková by se hodila i na další věci.
OK, ale pro dnešní videjko z Farming Simulatoru 22 z mapy Frontier, to bude všechno. Já vám všem děkuji za sledování tohoto videjka. Pokud byste chtěli co nejvíc dalších dílů a pokračování, tak si určitě hoďte like na tohleto videjko. Hoďte si tady taky určitě odběr, ať vám neunikne žádná nová tvorba a další pokračování, a určitě tady mějte i odběr, ať vám neuniknou i streamy na YouTube, protože streamu nejenom na Twitchi, ale i tady na YouTube, takže doporučuji sledovat i YouTube streamy. Případně samozřejmě, pokud preferujete Twitch, tak můžete čekovat tyhle ty streamy na Twitchi a Twitch máte v popisku videa taktéž nalinkovaný, takže si tam můžete hodit follow. Samozřejmě můžete sledovat i další naše sociální sítě, Instagram a tak dále, všechno najdete v popisku, a navštívit můžete určitě i náš GK.cz e-shop, kde najdete náš merch. Dále samozřejmě děkuji vám všem YouTube členům za podporu tvorby, a pokud byste se chtěli k YouTube členům přidat, tak můžete taktéž pomocí odkazu pod tímto videem. Já se s vámi loučím, mějte se, uvidíme se zase příště a čau.